Čáry máry, čus lidi, my vás vítáme u dalšího videa a dneska to je další díl z takové série recenzí z obchodu obchod.hry a hlavolamy.cz. A dneska tu máme něco trošku většího, než na co jste zvyklí. Je to takováhle hlavolam tajemný box. Mega krabička. Není tady nic napsaného, takže. Není tam nic napsaného, absolutně netuším, co by v tom mohlo být. Ale nevíme, co v tom je. Tak. Já teda moc ne to. A je dobrá k tomu, že si z ní pak můžete vyrobit gimmicky, jo? Že jo? Jo, tak něco. Znáš jo. Takový nějaký věci, že jo? Něco jo, to. Takže už jenom to je výhoda. Mal Spiegel. Der Verdikty. Něco. Co tady máme? Hej, to je dřevo na podpal. Sám třeba kam. To je gilotína. Ne, to je zrcadlo. Z Erisedu. A víte, co je na zrcadlech zajímavého? Kde se natáčíte? Ne, to taky, to ale, to taky, ale když se na ně podívám já, tak tam vidím sebe, když se na ně podívá David, tak tam vidí Davida. To, to je prostě, to je největší magie všeho, co může být, to. Jele. Ale mně to nepřijde moc jako hlavolam zatím. Tady to je. Máš návod. Musíte si to sami složit, je to taková, řekněme, IKEA. To se mi líbí, hej. A nějaký papír, kámo. A ta tuška zdarma je super, to, tu si asi nechám, to. Ukážu moje boty, je? No jako tady to je taky vtipný, jo, to si dobře všimněte. No tak no, teďka se mi totálně rostl. A to si všimněte, David je docela jako oháknutý úplně na pána. Má tady super košilku, to kalhoty, které byly dražší jako moje vejplata a k tomu kroksíky. To. Ty boty víš, kolik stály? 650, ty lozo? To jsou originál kroksoku za 650 a trojky. Aha, no. Na stavbu. No, takže on si na stavbu kupuje boty, které já mám prostě to. To je vidět, kdo má, no. Nemám tam nejdřív ještě strčit to zrcadlo? To vypadá, že až potom. Já nevím kam hlavně. Tady je na to nějaká rejha, hele. Co? Ty jsi taky rejha. Tady jakože, ne. Tyba, jak to tam mají? Jo, to vypadá, že takhle. Víš co? No jasný, takhle. Aha. A tady tím to vlastně zakryješ nějak, počkej, ne? Nebo... Co to je? Shit, shoot. Zišuc. Musím mít malou výtku, jo, to všechny návody jsou pouze v němčině. Najdeš tam i české. Zatím první chyba. Najdeš tam nějaký české, jako abych to jenom nehanil zatím, co? Čechyše návodes. Čechyše návodes? Ty jakoby bys neměl vidět, co kreslíš, ne? Tak no jasně. Počkej, už vím takhle. No, pev, takhle to má být. Teďka jste si mohli všimnout malého střihu, asi 10 minut jsme pátrali nad tím, kam vlastně patří tahle věc, ona se jenom položí, což je jako docela vychytaný. A jde teda o to, že vlastně vy vidíte ten odraz v tom zrcadle tady. A nevíte vlastně pořádně, co kreslíte. Ale ten odraz je tamhle vzadu. Takže tak. To je very clever toto. Pro lidi s nízkým IQ možná, jo. Tak si něco vyber, Peťo. Tak já si vyberu něco těžkého, třeba... Kladivo je těžký, kámo, hammer. Tak já zkusím kladivo. Dívej se do zrcadla, jo. Dobře. Dobře, tak to není tak jednoduchý, jak jsem si myslel. Ty víš, jak vypadá kladivo. Já ho tady vidím. Můžu to změnit? Tak na co? Já to změním na tu kytičku, to vypadá jednoduše. Kytička Blume. Blume. Takovou šestku. Ty vole. Střešeň. Ta kytka jako se už proměnila v střešeň, že jo? Ta kytka už jako normálně vyrostla v střešeň, že jo? Dobře, tak jako... To je nota, ne? Já jsem říkal, že to... Ty jsi říkal, že budeš kazit noty, ne? Já jsem říkal, že to je jako jednoduchý pro lidi s vysokým... Jo. Ale pak bys mohl nakreslit logo Magic Miracles, třeba. Co já bys to optal? To se nedá.
Hežky, já to není složitý, a já se teďka koukám jako do vzduchu, když koukám do zrcadla, to absolutně nejde, ale... Ty vole. Já jsem mluvil, že se to video klepe, ale to nějak nejde. Hežky, já nevím kam, abych to bych se dostal sem. Na druhou stranu než normálně, ne? Takže nahoru. Zrcadlo je. Já vím, ale to... Když je to dolů, tak je to nahoru. Ne, to je, ještě, dolů. Co to je, ta kytka? Nahoru, ne, dolů. Dobře, zkusme obličej, jo? Gesicht. Což je toto, Gesichta. A začátek dobře. Kam to jde? A tady to má pusu. Teda, ty vole. Ty to má nějakýho cigára. Doutně se. To je úplně... Já brečím úplně, z toho. Naše logo, jo, DP. Co to je? To je D. Jo, ty to tím brečím, OK. Co je? Já chtěl jít nahoru, ne dolů. Takže musím jít dolů. Ne, tyka, ty vole. Ty krása. Hej, to si pak vyfotil, co si dneska nakreslil, kámo. Co to sakra? Já se podepíšu. Tyhle to zrcadlo je úplně kouzelný, to se ne. Ty jo, ty jsi tam měl krásně začal, si nemůžeš ještě víc, ty vole. No to krásný, Peťo. A kdybych nevěděl, co si krásně, tak ani nevím, co to je, ty vole. Ale já vám ukážu, jak se to dělá, jo. Takže no. Začneme. Peťa se něco vyberu. To je taky těžký, kámo. Počkej, jsou ještě jiný, jo. No, aha. Je, tak já dám tu, ten, tady to, výrfl. To je jako krychly uděláš, jo. Yeah. No, zatím se vedeš dobře, no. Ty krása. A jak tomu, ty vole? Řekl si, že mě zahambíš, jo. Ty krása, kámo, jak mám jet. Ty vole, jak se jede do strany? Kámo, kdyby to zrcadlo mám křivě, ty vole, nebo já nemůžu jít do strany. Takhle. Ne, takhle. A ty si to trénuješ, musíš prostě bez přemýšlení to nekreslit. Ne, ale počkej, ty vole, tak já musím najít ten bod, ale mě nemůžu najít. Tak, a teďko nejedu. I... Tak. Ty krása, tak... Tak, a teďko takhle musím... Ježiš, ty vole, jak mám jít na šikmo? Ty vole. Na to musíš přijít, že? Ne, musím jít jakoby k sobě, jakože... Ty vole, kámo, jak to... Ne, musím jakoby zabořit a jít takhle. Ne. Ty vole, kámo, jak mám jít, jako? Teď jsi ztratil tu kostičku, no, teď, co tam... Tak kámo, teď se k ní dostanu. Ježíš, ty vole. Tak... Tam... Ne, ty vole, jak se nám dostat? To je prostě level... Jak dostat se do toho bodu, ty vole, to je peklo. To je level 2, to je... Dokonce na tom papíru je napsáno jako profil, to... Tady švér, to bude podle mě jako začátečník, to OK. Jo, ale vidíš to, jo. Je to sice jiný pohled trošku. No jo, je tam, hele, tak to... teď zkusím aspoň moje DAF napsat, jo. Takhle, teďkon. Ježiš, zůstanu. Ne, ty vole, no, já jsem chtěl napsat Petr vlastně. Teď? Tak. I. Hele, jako to. Ale teďkej, hele. Ty krása, a ty to šikmí, kámo, ten nejhorší. Ale no, tak. Petr. No, to je Peťa. No, to... Ačkej, a teďka k tomu ještě musím napsat to end a Dave. Ačkej, se píše end. Je. Yeah.
kamo na šikma jet neumím, musím je tak, jak je taká ta hra, ne, jak musíš, víš co, vyrovnávat. Víš, jak máš takovou tutu? No, vím, no. Jak pak vymažeš s tím zatřepáním? Z vašeho pohledu to fakt může vypadat jednoduše, ale opravdu, když to vidíte v tom zrcadle, tak ten mozek to natolik zmate, že nejste schopni udělat ani rovnou čáru. A ani šikmou. Ani hlavně šikmou čáru, to je potom jako zkusím, největší voříšek. Já zkusím tu kytičku, jak jsi dělal. Zkus kytičku. Dva a volnej dáním udělat kolečko, když se to díváš. Kolečko jsem zvládal. Musíš být jakože narychlo. No jasně. No to musíš dělat rychle. Nesmíš přemýšlet. Jak na to koukáš a přemýšlíš, tak ti to zmate mozek a potom to jako moc nejde, no. Právě. Ty vole, kámo, jak to zatočit? A to nejde, víš co? Vím přesně, co myslíš. Ty. Víš co, že jo? To si jedeš a chci zatočit. A jak? A nejde to. Ej, kámo, já už nemůžu. Štěpni to, co? Aha. Teďka vlastně použiju stejný papír akorát z druhé strany na druhé kolo, abych si trošku napravil reputaci, protože Davidovi to šlo o malinko líp než mě. Každopádně jdeme na to. Když mám v ruce tu tušku, tak zkusíme nakreslit tuhle tu tušku, která vypadá hodně složitě. Každopádně jak jsem zjistil, že nejenom, že musíte nakreslit ten obrázek, ale potom musíte i napsat to slovo. Samozřejmě třeba v češtině, tady to je všecko německy, jo. Ale jdeme na to. Říkám to, že tuška. OK. A to píšeš nebo kreslíš? Teďka kreslím. Jo, on tak nevypadá. Paťa se soustředí a sklapnul. To je velká výhoda těchto her, že Paťa nemluví a soustředí se. Kámo, teď když vím, jaký to je, tak už se ti ani tohle nesmíju, protože mě se fakt paklo. Teď jsem na zavřený oči, to se nepočítá, ale... Teď jsem udělal kozo čtverec. I tak to je... Blbě. I tak to je hodně blbě. To má hodně velká tuška. Ty do všech strán světových. To je trackpot, ne? To je strán na kameru. T u ž k a Hejce azbuky, jak nám posílali tam ty, ne? Takže tady zkusíme nakreslit měsíc. Aby a klidně bez toho obličeje. No jasně, to s tím ani nepočítám. Mimochodem vypadá takhle. To Peťa si dělat nebude. Mimochodem 27.7. je úplné zatmění měsíce. No a tady to bude trošku předčasný zatmění měsíce. Co má Peťa zatmění? To co to je? To je nějaká chobotnice. Já? No, tvar měsíce v tom je. Ještě to vokou udělám. A nos. Ty kde je, viď? Tam někam. Ty krásy, beri pak. A on má ještě pusu a kníra, to je. No, tak ho mít nebude. Ještě to teda napíšem, no. To je S. Škrtě to celý, no. To nejde. To nejde, že škrtě to musím... Aha. Já sice jako moc neumím kreslit ani normálně, jo, ale... Tady s tím to je aspoň sranda. Zbavíte talentu i lidi, kteří ten talent mají. Což je prostě masakr. V tom balení máte tři různé listy s třema úrovněma obtížnosti obrázků. Prostě od jednoduchého srdíčka přes středně těžké kladivo až po takovou profidíni, což jako kvůli tomu zrcadlu je úplně masakr a nejde to nakreslit. Takže až vás znudějí piškvorky a člověče nezlob se, tak si můžete koupit tohle a opravdu na první pohled jsem si myslel, že to není hlavolám, ale opravdu vám to tu hlavu zlomí natolik, že se z toho budete dostávat hodně dlouho. Takže ještě dlouho. A je k tomu i tuška zdarma, což je úplně super. My děkujeme obchod.hralovomečka.cz za tento úžasný produkt. Produkt.
A podcast na něj máte samozřejmě v popisku videa, jak už to bývá zvykem. Je to něco neskutečného, to mě z toho úplně fakt bolí hlava. Kdybyste měli ještě něco takového, co nás totálně rozseká, tak jsem s tím, my se určitě rádi pobavíme. To byla fakt pecička, jako. Fakt ze začátku, když jsem to viděl poprvé, jak tam Peťa klesí, tak jsem se řezal, jako jsem se dlouho takhle nezasmál. Jako, můžu říct, že jsem si fakt myslel, že to bude něco jednoduchého a že to prostě nemá nic společného s hlavolamem, ale jsem zlomenej. Takže čáry máry, čus.